Ahoj, zdravím vás u mého třetího videa. Tohle je děkovačka za nejmenší číslo v historii YouTube. Kecám. Tohle je děkovačka za 20 zvládnutí. Já vím, že to je malý číslo a třeba jako, nevím, Gogo nebo tak něco, tak by určitě za 20 zvládnutí nedělali žádnou děkovačku, ale spíš za milion než 20, ale já jsem rád a doufám, že budu mít 5 odběratelů a bude další děkovačka a potom za 50 zvládnutí. Takže fakt vám moc děkuju. A opravdu rád, že jsem aspoň někdo podíval. Je mi jedno, že tam někomu nedal like. Ale jedna věc. Když se vám to video nelíbí, tak tam dejte když tak dislike. Nenechávejte to, když se vám líbí, tak dejte like. Nebo koment. A nebo kdyby ten jeden se uvážil napsat komentář, co na tom videu je špatně, tak já to klidně udělám tak, aby se vám to líbilo. Ale asi ta nejhorší věc je to, že mě trochu zlobí nahrávání, takže teď jsem třeba natočil video z mého ukázku, z mého světa a zabil jsem se v hlavě protože jsem se zabil v hlavě a ono to celou dobu nenatáčelo, takže jsem to musel celý stejně vyhodit, takže takhle, jo. Ale kdyby někdo napsal ten komentář, tak jsem byl fakt hodně rád. Ale když se vám to video nelíbí, tak dajte dislike. Jo, což i když za to moc rád nebudu, ale aspoň vím, že se vám to nelíbí a že mám dělat něco jiného a prostě vám to neskočilo. Ale když se vám líbí, tak like, koment a odběr. Please. Teďka pracuji na novém intru a možná bude video z Mount & Blade až ukázka. Já jsem asi to je dneska všechno a chci vám ještě naposledy strašně poděkovat a doufám, že tohle video bude mít aspoň 50 zhlédnutí, to prostě nemůžu očekávat, ale tak 5 zhlédnutí, protože stejně děkovačka je dost nepopulární. Takže ahoj.